soutěž. Ne, tady máme nejlepší. To. To se musí střílet, a v Bčku je taky asi 6, takže to, a teď ti vidíte. Chodíš do Trnavy, tam jsi tam zatečil. Tam jsem už nebyl rok, už nebyl. Hele, soudruh, ten je to tam zamazené. Hele, sobotu a... Ne, nevím, no, jsou jedni, až si někdo hraje v pondělí. Dneska hraje určitě nemocný zápas, pondělí je zápas. Dneska se do toho... Je hra, ale... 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 No, děkuji. No, děkuji. Vy budou hra. No, nechce ale pak... No, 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 Nemá je poštěl z armé, ať je krteček, to je teda. Zajíček. Profesora, protože tramvaj jsem právě.
že šít na Vojto, Vato! Hej, Vojka! Jo, Vojto! Tady.
to přijde, doufám, že tím tátka víte. Teoreticky byla šance pač rohlička. Ale to je stavu. Tak to máme. Na půl hodí, já nejsem pracovat. To je hazard. To je hazard. Mamon. Ty jsi, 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 ty jsi
To si pleteš neště, myslím. Ne, tady jdu taky. A vystoupení na
Včera jsem si vždycky krápal brambory na bramboráčku, na Střinovec. Můžeš!
Ale to je strašně.
to věděli. To je náš nejlepší herec. Máma nadává. My máme dobrý herec. Co píšou v novinách? Fotbal je o emoci. To byli komedianti, vole. To je pravda. A já třeba za to udělal ty postule. Nedovod na tým letěl. To mi je Šimečkovi. To bylo lepáno. To bylo lepáno. Vojka si říká. Ale mám klidu, synovec nepřivez, ten parometr. Manometr. No, ten parometr. No, na roku si to přijde. No, jasně. A ty opočíš? Já to mám doma. Dobrá, dobrá. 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 Dobrá
třikrát denně mám blika, že se hodně. Od koho My už jsme se viděli ty čest, jak vole, krmili tam čopli, čekám na ty čeká. To nám předvedeš, ten brankář je Hašek. Naučím jí. Zázračnej. Všechny. No, Hašek byl Čech, teda. Já nevím, De gol? Jo. A byl. Přišel mi k svátku Pojďte.
jsem vypazený. Prdne ti žilka, vole, já jsi na který pokáže, vole. Srimbe je berlavý, vole. To bylo hezký, ještě. To bylo ještě hezký. To bylo dobrý, já dokonce. Jeho by patku, já jsem nerepítal tam, to ale to Já
Kalský. Hele. Já sedu, já tam nevyšplám, ale já sedu na to podívat. Pane. Soudru. Já sedu podívat na to. Tam radši nelez, nebo spadneš ty. Já se to na to jdu podívat. Kdybych se nebál toho žebříku, tak si to jdu zkontrolovat. Jestli to nepalšuješ, ty záznam. To byla dobrá situace, když ty krále, to by to právě. Oni mají špatný začátky, ty vole, dostanou během 10 minut, dostanou tři vole. Ty ti nevěděli, jak mají, ty vole, ta obrana je ketina, který vyhrávali. Tři goly a nezdávali. Ale čup, ale všechny ty branky, vole, tu branku, ta obrana, jako když tam není. Udělalo pic, a bylo to tam. No ale farmě by se ho měl. Do chudy dozal. Ne, do Ani. Ty vole, Ani, Armě na hrotě, vole, ten mi konzervil. A teď zajímavý, sem chodí černý a všetky jdou hovno. Ale přijdou, vole, nějaký soupeři, mají černý, černý a ty hrou hovno. Víde se dělá výběr, já bych chtěl dejít. Jsme to vyčeli autobus, tak se to rozebere. Mám peníze, vytáli si to všichni. Dostanou balón, jdu do Anglii, jdu do Anglii. Teďka mám na vás čas. Zítra si půjdu půlboj. Tam to nebude. Jedině je na webu. Přidejte se k ním. Bude pohledný. Lepce vám hodí. Hodí nás. Řekneš, že jsi jel do fotbalu. Ani, že nemáš půl litr. On má zákaz. Toho vememe zvlášť. Tak, tak, to je ono. Smíj se, smívej se. On potřebuje na občan. Strašný světlo, já něco s tím udělám. Je tam sluníčko, no to je.
Kde je plička vlastně? To už plastá zase. Stejně mi lidi jako Rákova. To musí zaplatit pivo. Co? Odskočil, odskočil. Teď se ti starý chybil, ale to jde do televize a ty jsi pryč. Myslím, že tam uvidí, jak mě zavřou. Ale pomohlo by tě to. Ještě jsem si byl domluvený, že to musí poslat jeho číslo toho Facebooku, kde tam se to. Že právě říkali, že to bude na Facebooku. Dneska akce. Naše mládež. Jo, se stárla. My jsme mládež nová, mládež Gottwaldová. Já bych mu to vyměnil za ty věci. Tak mu někam vyměnil. To je velká rastrůkice. A on to zažal vnoženou. Nebo to celé. A já to budu držet kuře tam to nechtáme, ale je tam to dobu. Ten by člověk. Ty by dostali impas, ty vody pak. Za 200 korun. Má doma palírnu, ne? To asi furt sedm. Já ti dostal. Proto špatně vyhodná. To dostaneš ty. Vidíte, že jsem si nechci
zvednou, prostě řeknou, že nebyla voda, vole. A oni mi se sáze, to je to možná, to se prodávají za naše. Ty řeknou, ono nám to zná zaplatí, nebudeme jít dělat, mají sucho, nemůžeme jít do pole, nemůžeme jít do pole. No, tak dostanou rukavisky a oni to nakloubí, dáme a řeknou, že to tam jsou ty masy, mám to jít sem a tady. Jsou lidi, že tak mám. Do kabin, teda do klubovny, pak jsem skončil na záchodku a nespomněl jsem si. Ne, mě ber zprava. Jo, počkej, já musím koukat na chodu. Musíš dělat grimasy? Jo, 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 jo. Hlava, on neber zde. On nebude Nepromíní, musíme to udělat někdy jinde, až to ještě někde na světle uvidíme, možná, že to vyjde. Už musím na hru, tady vyklidit prostor. Správně. A hru to potřebuji do hodice po přestávce. Tak to jsme nemuseli chodit ani.
Takže to bude naopak. Možná.
Okay,
má zelenou. Sám. Jak takhle na tebe může ječet? Hej, vole. Jen by jel, vole. Ještě, že ti nedá fasku, vole. Dobře, hej! Ti tam zvuk, no, tak já si tě pak poslechnu. Ten dá dva doly hlavou.
Jo, tamhle zádu. Tamhle, že už je cída. Když se tam hodí, že pánové, takhle se má trénovat a roztrénovat. Já bych se nechal. Teďko, jak se zlepšila,
to zase. Máte vy, jak jsem to nahoru.
To píská po pěti faulech konečně pro naše. Říkejme si to kolíme. Určitě. To nám může ho můžu napít. Teď je gol. Nikdo nevěří. Veškou na Gabriela.
Musí do brány. Bráně. To skoro bylo podle mě. Jsem vymyslel dobře, ale... Jo, ty jo. Thank you.
A nic. To bude pořád pro ústí, jo? Vždycky myslíš, že ta strana pro ústí, jo? Prohazarduješ. Budeme prodlužovat 10, dokud nevyrovnáme, tak se jo, tak hraje, tak hraje. Jinak to nebude. Až do rána bývého. Penáltu. No, kajda, ty vlá. Jdeme domů. Hej, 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 hej,
No jo. Tak dokud nevyrovnáme hra. Teď jedou do Rumburku. Tak mají doma Bohušovice, Děčín, Oldřichov, Veštěmice, Sušice, je poslední zápas. Teď by mohli udělat ty, jak se jmenoval, ty Bohušovice, tam ty dva zápasy. Teď jedou do Rumburku. To mě vzádu. Ty si pleteš, neplete si, ten je dole, neplete si Rumburk ze Šluknova. Šluknovi na druhé straně zase. Je tam taky, vole. Ten je jeden na postu. Šluknov bude jezdit do Páška. Jo, ty prostě. Zalejnou.
Thank you.